Patrik Riko zvítězil ve čtvrtfinále na Retro Open v Ústí na Orlici, když porazil Honzu Mertla po setech 7-6, tiebreaku 7-4 a 6-4. Jaké je hodnocení toho zápasu? Tak byl to určitě těžký zápas, hrozně moc pro oba dva, protože hrozný vedro, hráli jsme zase docela dlouho, sice to byly dva sety, ale stejně to byly docela výměny a byl to náročný, fyzicky náročný fajn. V tom prvním setu jste soupeře breaknul na 3-1, on vás hnedka breaknul zpátky, tak jak byste to popsal tady ty gemy? No tak jsem ho breaknul, ale pak jsem se zápětí, jak jsem říkal, nepodržel a to je špatně, no, měl by se vždycky potvrdit ten break a bohužel mi se to něco nepodařilo, pak jsem zase měl nějaký šance na 6-3 hned, ale prostě bohužel nebyl jsem schopen to dohrát a tak až tady breaku jsem to zvládnul. Potom v zastavu 6-5 jste měl ještě šanci setball, tak co tam chybělo, co se tam stalo? Já si myslím, že jsem vždycky dal return do kurtu, ale bohužel prostě on zahrál dobře, jinak nevím asi, co by jsem hrál jinýho. V tom prvním se to se Honzovi příliš nedařilo na prvním podání, tak bylo tohle z vašeho pohledu jako důležité? Tak on má nepříjemný i druhý servis, takže nemohl jsem to úplně naskakovat, tak bych si představoval, ale samozřejmě určitě to bylo lepší pro mě, no, že trefilo první servisy. Co rozhodoval nakonec v tom tiebreaku? Já jsem tam zahrál docela dobře, myslím, a on právě naopak asi dva debly podle mě a to mi hodně pomohlo. Potom byl na začátku toho druhého setu trochu psychicky dole, že jsi to dokázal hnedka breaknout? No, tak tam jsem to vzal poctivě a ten game jsem hned dohrál. Měl jsem jeden breakball, hned jsem ho využil a pak jsem to doprával až do konce zápasu. No. Co bylo důležité do konce toho zápasu? Oba dva jste tam měli šance na break? No, tak ten servis, prostě soustředit se na servis na každý bod a mně se to podařilo. Hráli jste spolu na začátku června, tak jak bys dal porovnat ten zápas před tím, který jste vyhrál tady s tím? Tak tam zase Honza začal první set líp trošku, takže tam vyhrál první set vlastně 7-5, pak to bylo 6-3 třetím, takže tady jsem hrál asi líp já. Cítíte se v teďka dobré formě, i v Pardubicích jste hrál dobře? Jo, cítím se dobře a fyzicky jsem na to taky dobře. Díky moc za rozhovor. Jo.